Dovolte mi, abych vás přivítal na první přednášce v rámci Dnu antikapitalismu 2018, což je prodloužený víkend přednášek a debat, který organizuje Socialistická solidarita. A dnešní ročník Dnu antikapitalismu má podtitul 10 let kapitalistické krize, a to proto, že si připomínáme uplynulých 10 let od roku 2008, kdy finanční a později hospodářská krize otřásla celým globálním hospodářským systémem. Tomu tématu se určitě budeme věnovat a budeme se věnovat celé řadě dalších témat. A dneska budeme zahajovat panelem o roku 1968, jehož výročí konec konců slavíme také. A vlastně celé dny antikapitalismu jsou trošku o výročích, protože hned zítra nás čeká 200-leté výročí narození Karla Marxe. Budeme diskutovat otázku Evropské unie a to, jestli je možné ji změnit, jak ji změnit, nebo jestli je to instituce odsouzená k zániku. Budeme se bavit o klimatické změně a kapitalismu. Budeme diskutovat otázku bydlení, která se stává stále ostřejší, náročnější a vlastně nedostupnější pro spoustu lidí. A nevyhneme se ani zahraničním tématům, jako je Turecko, Rožava, Kurdové a jejich boj za osvobození. A konec konců stejně se vrátíme zpátky k hospodářské krizi, kterou to před 10 lety začalo, vlastně její té šokové vlny, které vyvolala, a vidíme do dneška. Celý program naleznete určitě na našem informačním stánku tamhle nahoře, nebo je i vylepený na baru v klinice. A budu moc rád, když se během víkendu zapojíte do debat, když se budete ptát, diskutovat. A na informačním stánku jsou samozřejmě k dispozici naše materiály, časopisy, knížky a letáky. Je tam petice za dostupné bydlení, pokud jste ji ještě nepodepsali, tak ji určitě podepište. No a já už nebudu dlouho zdržovat na úvod a předám slovo Jardovi Chramostovi, který vás uvede a bude moderovat tento první panel o roku 1968. Děkuji za slovo. A já bych nejdřív ještě řekl pár organizačních věcí. Jak už řekl Honza Majíček, tak tamhle nahoře máme nějaké materiály, knihy, časopisy, které si můžete zakoupit, když budete chtít. A potom vevnitř na baru je vlastně kasička, kam můžete vložit příspěvky vlastně pro kliniku, která na tom v současné době taky není finančně úplně nejlépe. Stejně tak je tam kasička pro příspěvky na jídlo, kam můžete vlastně také přispět. Debata se bude natáčet, takže bych poprosil potom v diskuzi, když nebudete chtít být na kameře, tak jenom abyste nějak prostě mávli, aby na vás kamera nenajela, abyste potom nebyli na záznamu. Teď už se přesunu vlastně k představení řečníků, kteří vystoupí v prvním panelu o událostech roku 68. První příspěvek přednese Jan Mervart z Filozofického ústavu Akademie věd, který se věnuje intelektuálnímu prostředí 60. let, především různým filozofickým koncepcím, a přednese příspěvek obecně vlastně právě k těm intelektuálním koncepcím Pražského jara. Jako druhý promluví Jaroslav Pažout, který se věnuje především sociálním hnutím v 60. letech a i později, jak v Československu, tak i na západě. A jako třetí promluví Petr Uhl, účastník událostí 60. let, jak v Československu, tak i ve Francii, a řekne několik dobových slov o tématu. Jenom bych vás ještě poprosil,
aby se tady nekouřilo vlastně až v tom prostoru, až po tu kameru. Je to kvůli zdraví pana Úla. Tak já už předám Honzo Mervartovi mikrofon. Ahoj, dobré odpoledne. Já to asi zkusím bez mikrofonu, jestli to půjde. Takže když já budu mluvit do mikrofonu, tak bude mě slyšet? Ne? Dobře, takhle lepší. Tak já si přesedu trošku. Mě to pak řeve do pravýho ucha, je to tak, když člověk telefonuje zemský. Tak díky za pozvání. A já se pokusím velmi stručně, protože myslím, že hlavní účel tady toho našeho setkání je využít vlastně toho prostoru, že tady máme Petra Úla a vedle něho taky Štěpána Steigera, že by se mohla rozproudit vedle vlastně jejich vlastních osobních příspěvků, tak nějaká diskuze k tomu tématu. A já nechci hovořit ani tak o událostech pražského jara, ale řekněme o tom, jakým způsobem já chápu československý rok 1968 a chci jako navrhnout takovou jako velmi, velmi stručnou a vlastně velmi pracovní jako intelektuální mapu vlastně pozdních 60. let v Československu. A vlastně začnu několikerým ohrazením hned na začátek, jak vlastně ten konec 60. let v Československu chápu. To první ohrazení vlastně je ohrazení vůči, řekněme, dominantní historiografii 90. let, které často rok 1968 vnímalo jako nějaký začátek dlouhé cesty dlouhého pochodu k listopadu 1989. Často ve velice, řekněme, prizmatu liberálních svobod byl rok 1968 vnímán jako prolamování hráze státního socialismu, vlastně totalitního režimu. A já, řekněme, se v mém pohledu na konec 60. let nebo na 60. léta zaměřuji na, řekněme, to, co bychom mohli označit za nějaký prostor autentického levicového myšlení nebo levicových koncepcí v tehdejší době. To znamená koncepcí, které, a to je vlastně druhé ohrazení, kdy Pavel Kolář v jedné ze svých posledních prací, kterého si velmi vážím, označil rok 1968 jako za záležitost, která je typická pro, řekněme, éru postalinismu a která je uzavřená někde mezi minulostí, mezi stalinskou minulostí a mezi budoucností. A je rozkolísaná mezi tím, co bylo a mezi tím, co bude, a neví přesně co. A já vlastně daleko více, aspoň v tom svém dnešním příspěvku, chápu ten rok 1968 jako nějaký pokus emancipování se nebo vztahování se emancipačnímu k nějakým, řekněme, jasnějším představám toho, jakým způsobem má vypadat samosprávný nebo demokratický socialismus. To znamená daleko více nebo jako nějaké projektování představ než nějakou rozkolísanost, a ruku v ruce s tím nechápu rok 1968 ani nutně a pouze jako osvobozování od něčeho, to znamená od diktátu nebo diktatury komunistické strany, či od sovětského vlivu, ale jako záležitost, která je propojená navzájem. Já samozřejmě ten můj výklad nechce být výkladem, který by byl nějakým způsobem normativní, nebo to, co vlastně já budu hovořit, neznamená, že to je vlastně komplexní obraz roku 1968, a předesílám předem a taky díky publiku, že to je zaměřeno pouze na jistý vlastně segment. Zatímco Jaroslav Pažout a Petr Úl budou hovořit, řekněme, spíše o, řekněme, levicovém opozičním hnutí, tak já jsem ten svůj příspěvek koncipoval jako příspěvek vlastně k dobové stranické inteligenci, která nějakým způsobem projektuje představy, které nazývám jako emancipační. Já teď nechci, a zároveň to je ještě jeden předeslaný bod vlastně k roku 1968, a to je, aby nedocházelo k nedorozumění, protože vlastně ta 68 je prostě symbol, který žije svým životem jak vlastně u nás, tak na západě, a já chci vlastně říct, že vlastně dle mého soudu nemůžeme ten rok chápat izolovaně jako záležitost, která jako nějaký průnik do dějin v tom badiouovském smyslu, jako nějakou událost velkým U, ale jako záležitost nějakého širšího pohybu, v mém případě jako širšího pohybu vlastně v té poststalinské
éry, která ale samozřejmě má, která nezačíná pouze s koncem stalinismu, ale má své předpoklady už vlastně hluboko v té stalinské éře. A myslím, ten širší pohyb platí jak pro východ, tak pro západ. Když bych měl nějakým způsobem generalizovat a svým způsobem velmi pracovně generalizovat a označit nějaké, řekněme, tři přístupy v 60. letech stranické inteligence ke skutečnosti, tak myslím, že můžeme minimálně vytyčit tři oblasti, řekněme, tehdejšího myšlení a tehdejšího uvažování. Jednou z těch oblastí, která je velice typická vlastně pro tehdejší vlastně establishment, ať už režimu Antonína Novotného, tak vlastně establishment stranický, který nastupuje roku 1968, tím je přístup, který bychom mohli označit za přístup technokratický, který hovoří o socialismu a jeho změnách a budoucnosti, jakožto o společnosti, která bude více efektivní, která bude prosta, řekněme, extenzivního produktivismu stalinské éry, která bude daleko více zaměřená vlastně na efektivitu ve smyslu manažerského řízení a zároveň na efektivitu ve smyslu představení nové výrobní síly na úrovni vědy a vědecko-technické revoluce. Je to koncepce, která je hodně odvíjena od projektu rozpracovávaného interdisciplinárním týmem Československé akademie věd pod vedením Radovana Richty. Zároveň ty tři přístupy, o kterých budu hovořit, podle mého soudu nemůžeme úplně, nebo není dobré je úplně oddělovat, jsou to takové jako vzájemné plovoucí plošiny, navzájem provázané jak personálně, tak často i ideově, ale ten technokratický přístup je minimálně velmi vlivný pro celá od přelomu 50. a 60. let a je to jeden z těch přístupů, který potom bude kontinuovat nebo který bude pokračovat v éře normalizace a podílejí se na něm nebo na jeho vytváření nejenom sociální věci, ale také celá řada politiků, řekněme, tehdejšího reformně komunistického proudu. Nechci ani tak hovořit o tom technokratismu, to je, řekněme, pro nějaké vymezení toho pole. Druhou oblastí, která dle mého soudu je asi nejvíce spojena s tím, co Pavel Kolář nazývá s nějakým stahováním se k minulosti, je, řekněme, vznik, je řekněme, pole dobové historiografie nebo dobové sociologie, která vzniká vlastně na půdě historického materialismu. A to je oblast, kterou bych pracovně nazval jako oblast empirickou, která se sama sebe zahrnuje vlastně tím, co bychom mohli nazvat jako jasná vědecká a zároveň přitom neskreslená fakta, která vypovídají jak o minulosti, tak o naší skutečnosti, a která můžeme potom využít pro nějaké další, ta propojenost s tím technokratickou představou je velká, nějakému dalšímu zefektivnění socialismu. Dobová sociologie, ale i třeba dobová ekonomie je na vlastně tom, ale i dobová historiografie na tom, řekněme, nesekresleném přístupu k faktům a fakticitě velice silně založená. No a třetí, řekněme, diskurs nebo okruh nazývám pracovně humanistický, byť to označení je, vlastně všechna ta označení jsou velmi obecná. A to je vlastně okruh stranické inteligence, který je velice silně zaznamenatelný vlastně na úrovni marxisticko-leninské ideologie, respektive jednoho jejího proudu, který, řekněme, v reakci na dvojí, na vlastně zkušenost se stalinismem a s železnou zákonitostí historického materialismu, kdy vlastně všechno je dáno společenskými procesy na úrovni základny a nadstavby, respektive jejich dialektického propojení a zároveň, která vlastně v duchu řekněme toho, co se odehrává v tehdejším myšlenkovém světě na západě, tak vlastně akcentuje hlavně lidského jedince a lidské individuum, jeho postavení v tehdejší společnosti a projektuje nějaký koncept v návratech ruku v ruce s tím, co můžeme nazvat jako humanistický myšlenkový proud v 60. letech na západě a ruku v ruce s nějakou domácí tradicí a řekněme to, co je tehdy nazýváno jako autentická marxistická tradice, tak projektuje vlastně představy o společnosti, která bude poskytovat prostor pro
skutečnou seberealizaci lidského individua na úrovni socialistické a komunistické utopie. To je okruh, který je možná není vlivný politicky a zároveň je to okruh, který je na konci 60. let velice vlivný, řekněme, kulturně a který svým způsobem vytváří nebo spolu vytváří jistou kulturní hegemonii na konci 60. let. Je to okruh publicistů, filozofů, některých spisovatelů a některých umělců, kterým poskytuje materiální zázemí vlastně tehdejší systém kulturně politických časopisů. A je to vlastně okruh, který roku 1968, když to teď zkonkretizujeme s tím, co se roku 1968 děje, je vlastně úzce propojen s tehdy připravovaným projektem deníku Lidové noviny, který navazoval, řekněme, na meziválečnou tradici s tím názvem, a který se zároveň podle těch představ měl stát takovou platformou široce pojaté socialistické koalice, na základě níž měl být projektován vlastně ten program skutečně demokratického socialismu. Tahle skupina vlastně intelektuálů, jejíž vlastně 99% bylo členy komunistické strany už od těsně poválečného období, tak vlastně se vyjadřovala svým způsobem kriticky, jak na úrovni teorie, jak řekněme v přeceňování fakticity a faktů. Zároveň se vyjadřovala velice kriticky k tomu konceptu, řekněme, vědecko-technické revoluce nebo nějaké heroizace vlastně technologického pokroku a hovořila často o tom, že vlastně technologie a věda je sice dobrá věc, ale že ji nemůžeme přeceňovat, neb se může stát novou formou manipulace, kdy vlastně byrokratická diktatura bude nahrazena novou diktaturu byrokratickou. Tak se zároveň velice silně, nebo silně, řekněme loajálně kriticky vymezuje vůči polednovému establishmentu roku 1968 a kritizuje vedení, řekněme, reformní komunisty za příliš liknavý postup a hlavně nedůsledný a nekoncepční postup a navrhuje, nebo snaží se konkretizovat celou řadu vizí, jež mají vést k tomu, co je ze jejich soudu emancipace. Nutno říct a předeslat, že vlastně k nějaké výraznější programatické konceptualizaci toho roku 1968 nedochází, ani nestihne dojít. Samotný projekt Lidové noviny, z něho se dochoval pouze koncept a nevyšlo ani jediné číslo. Celý ten projekt potom byl pohřben vlastně s invazí a už nikdy nebyl obnoven, ale každopádně vlastně ty úvahy tehdejší se motají nebo jsou vlastně spojeny s třemi dílčími nebo s třemi hlavními tématy. Svým způsobem oscilují, a to už od přelomu 50. 60. let, okolo otázky vlastně nového společensko změněného subjektu, kdy jaksi na jedné straně je dovršena nějaká úroveň ze společenství výrobních prostředků, ale zároveň v jejich očích nejsou dovršeny všechny změny, které by měly vytvářet skutečnou socialistickou společnost a je vlastně hledán revoluční subjekt, který by vlastně ty změny skutečně socialistické nastolil. Jednou z těch podmínek pro ten emancipační rozvoj je nějaká představa o, řekněme, socialismu garantovaných liberálních svobodách na úrovni svobody shromažďování a svobody vyjadřování, zrušení cenzury a snaha, řekněme, oživit vlastně systém Národní fronty, velice jaksi uzavřený, ale to je pouze jedna z prvních podmínek pro, řekněme, rozvoj, emancipační rozvoj socialistické společnosti. Tou podmínkou druhou a spojitou a podmínkou sine qua non vlastně pro otevření prostoru pro seberealizaci člověka je představa nějaké ekonomické samosprávy, ovšem ekonomické samosprávy, která půjde za tehdy oficiální představy ekonomické reformy, tak jak byla představena interdisciplinární nebo ekonomickým týmem Otyšika. Ekonomické samosprávy, která by vytvářela, a tady dochází k velkému prolnutí vlastně s opozicí, řekněme, generačně mladší a vycházející třeba ze studentského prostředí, samosprávy, která by zajistila skutečně, která by rozbořila vertikální strukturu a vytvořila horizontální strukturu samosprávných jednotek. Mezi ty, řekněme, kteří toto téma tematizují, vedle Dragoslava Slejšky na konci 60. let patří především Robert Kalivoda, který se tenhle koncept snaží, řekněme, prosazovat i v reálné politice, tehdy v KSČ
na Praze 1 a podává celou řadu návrhů. Nutno zároveň ale říct, že ten koncept je z hlediska vlastně toho tehdejšího politického pohybu na okraji a to, co vlastně bude převažovat, jsou úvahy o té oficiální ekonomické reformě, kde vlastně princip dělnických rad a dělnické samosprávy je představen, ale vždycky ve finále je podřízen nějakému rozhodujícímu manažerskému prvku a spíše se otevírá o to, o co se tehdejší intelektuálové nebo čeho se obávají, a to je vlastně reálná praxe jugoslávského modelu, kdy vlastně ten systém není skutečně vytvářen ze zdola. A to jsou, řekněme, dvě podmínky a tou třetí vlastně sférou, kdy má docházet k naplňování, to pořád jsme na úrovni vlastně vytváření nějakých základních předpokladů a nyní vlastně ke sféře, skrze níž se vlastně má seberealizovat samotné lidské individuum, tak aby docházelo k jeho plnohodnotnému rozvoji na úrovni ekonomicko-filozofických rukopisů. A to tehdejší intelektuálové spatřují především ve sféře kultury a ať už řekněme v myšlenkách návratu vlastně k meziválečné avantgardě kultury jako celospolečensky dostupné produkci, skrze níž se může seberealizovat naprosto každý, ale možná daleko více kultury jakožto nástroj k poznání a změně skutečnosti, kdy kultura, ať už jakým a velice abstraktně často v těch analýzách řečeno, vlastně slouží jako nahrazuje vlastně tehdejší nebo předchozí leninské pojetí avantgardy dělnické třídy, to znamená komunistické strany jakožto toho základního epistemologického nástroje a nahrazuje jí a v moderním světě vlastně potom vytváří předpoklady k tomu nejenom k poznání, ale zároveň i k nějaké společenské změně. A v tomhle tom vlastně kultura se svým způsobem nahrazuje ten revoluční subjekt proletariátu a ve velmi, řekněme, nejasných definicích se má státu hlavní změnotvornou složkou. Příznačné tady z tohoto jsou například pasáže z dialektiky konkrétního Karla Gossíka, který hovoří o tom, že je jedním z nástrojů vedle filozofie, to znamená skutečně kritického marxistického myšlení, je to právě moderní umění, které je schopno destruovat svět pseudokonkrétnosti. A zároveň je to kultura, která má, řekněme, v těch tehdejších představách, aby mohla plnit takovouhle, řekněme, revoluční funkci, tak musí být naprosto autonomní sférou, to znamená sférou, která bude prosta dvojího diktátu. Jednak diktátu politického, to je, řekněme, zkušenost, kterou si stranická inteligence nebo tvůrčí stranická inteligence prochází vlastně od 50. přes 60. léta. A za druhé je to zrušení diktátu ekonomického, kdy je hovořeno o tom, že společnost moderního typu je na takové úrovni, že jakékoliv ekonomické omezení vlastně nemůže sloužit k plnohodnotnému rozvoji. Jak už jsem říkal, vlastně to jsou to, co jsem tady vyderivoval, tak to je nějaké zobecnění na základě především tehdejší publicistiky a nutno říct, že žádná řekněme zevšeobecňující a rozsáhlá koncepce, ať už ekonomické samosprávy anebo kultury jako revolučního subjektu vlastně v tehdejší době nevzniká, ale pro ten jistý segment, řekněme stranické kritické inteligence, který zpětně lze nazvat buď to jako radikálně reformistický proud, anebo řekněme radikálně demokratický proud, tak vlastně jsou to tyhle ty koncepce, které dle mého soudu tedy hýbou jejich myšlením a od níž se odvíjejí vlastně ty představy o nějaké socialistické budoucnosti, které mají tyto rysy. Zároveň, a to bych možná nechal na diskuzi, vlastně ten celý projekt se mi zdá, že má, že je jako zajímavého velmi sledovat a že je v mnohém inspirativní a zároveň mi přijde, že má mnoho slabin. Já jsem tady nehovořil o národní výlučnosti, což je jedno z témat, které se velice silně objevuje v té stranické inteligence na konci 60. let a ve spojitosti vlastně s tím je často propojeno s tím, že to je právě česká kultura, česká zkušenost, která může vlastně ten demokratický socialismus pozvihnout jako nějakou ukázkovou avantgardu. Je tam velice silně patrný až jako mesiářský rozměr, především český v tom slova smyslu. A z toho plyne i, řekněme, jistá
latentní, často i otevřená forma vlastně přesvědčení o české nadřazenosti, která je potom spojena s celou řadou vlastně tehdejších otázek a je například zajímavé sledovat, jak česká stranická inteligence konce 60. let vlastně je velmi necitlivě přistupuje k velice složitým tehdejším otázkám a myslím, že není náhoda, když propojíme dnešní velmi silně proizraelský postoj české inteligence, která dost přetrvává vlastně s koncem 60. let, kdy na rozdíl od francouzského německých intelektuálů pána většina té české stranické inteligence velice nekriticky podporuje postoj tehdejším arabsko-východním konfliktu. Celá koncepce člověka je také arabsko-izraelském konfliktu. Pardon. Stejně tak můžeme hovořit o té koncepci člověka. Když se na ní podíváme blíže, tak vlastně je otázka, nakolik vlastně obecnosti a konkrétnosti vlastně té koncepce a vlastně ta otázka seberozvoje člověka ponechává otázky nebo stranou záležitosti, jako je genderový rozměr, jako je svým způsobem sociální rozměr, ale i jako je etnický rozměr. A to otázka potom zůstává, jestli vlastně ten člověk, tehdejší představa těch tehdejších intelektuálů, není vlastně jako mužský představitel tehdejší státně socialistické střední třídy, což nakonec všichni jsou, protože to souvisí vlastně s tím její zázemí a s pozicí, jakou zastávají státně socialistické společnosti. A já nechám tyhle si otázky potom na třeba na diskuzi a předám se tomu Jaroslavu Kažoutovi. Díky na úvod. Dosáhne to sem nebo sem? Nebo se přesuneme? Tak dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Jsem rád, že tady mohu sedět jak s Honzou Mervartem, tak především s Petrem Uhlem, který, dovolím si takovou osobní poznámku, je takovým mým asi nejdůležitějším pamětníkem, protože jsem se zabýval jak jeho činností v hnutí revoluční mládeže, tak později v opozici v 70. a 80. letech, konkrétně jeho prací ve výboru na obranu SPD stíhaných, které si velice vážím. Já nevím, do jaké míry budu schopný být nějaký souvislý, protože za sebou mám měsíční akreditační maraton na mém pracovišti v Liberci, takže se omlouvám předem, pokud budu dosti nesouvislý a zmatený, ale spíše bych se omezil na některé teze a pak nechal prostor hlavně Petru Uhlovi, případně panu Steigerovi, v diskuzi se můžu k nějakým modům vrátit. Mluvil bych teda především, byť velice stručně, o, dejme tomu, radikálně revolučním proudu v československé společnosti, především v druhé polovině 60. let 20. století, s tím, že taky bych stejně jako Honza si dovolil dvě taková obecná ohrazení. Já, když jsem se tímto tématem radikální levice v Československu v 60. a 20. století začal zabývat, tak to bylo i z toho důvodu, že mě, a to už nějakých 15, možná 20 let zpátky, tak mně přišlo, že československá nebo česká slovenská historiografie to téma de facto vůbec nereflektuje. Že tak jak zmínil Honza, tak vlastně výklad dějin po únoru 1948 do značné míry byl v duchu nějakém prostě jasných kontur dobra zla komunismu a antikomunismu a ta radikální levice jakoby se tam moc nehodila do toho výkladu. Druhá věc je, co mi také hodně vadilo, že byla snižována role osobností, které vystupovaly proti režimu. Nicméně zase se nehodili do toho schématu dobra a zla komunismus, antikomunismus. Ať už to byly reformní komunisté či představitelé, mluvíte především o době normalizace, či představitelé právě radikální levice v Československu. Dokonce, byť jsem si myslel, že už to je do jisté míry překonáno, tak nedávno jsem dostal na posuzování
jeden rukopis, soubor textů věnovaných opozici v 70. 80. letech a později nějakých ohlasů v 90. letech a u autora, u kterého bych se tam, bych to nečekal, tak jsem se setkal v souvislosti s československou opozicí v období tzv. Normalizace s termínem protikomunistická opozice, ještě, což je jako podle mého názoru nonsense, protože ta opozice opravdu protikomunistická ve své většině nebyla. Teď k těm několika mým tezím. Samozřejmě tu československou radikální levici musím vnímat, jak z hlediska vývoje Československa v 60. letech 20. století a celkově vývoje společnosti, tak z hlediska vývoje celosvětového, především vývoje západní Evropy, respektive západní světě obecně. Obecně se dá říci, že ten radikálně, ještě možná jedno takové ohrazení, ono velký problém, a já nejsem historik ideí ani filozof, bohužel tady mám handicap oproti Honzovi, velký problém jak v těch diskuzích v 60. 70. letech, tak i při současném uchopení toho tématu je záležitost terminologická, že už jenom na definici pojmu socialismus, tak je to velice obtížné nějakým způsobem uchopit a vlastně různé termíny jsou používány různým způsobem. Čili já se pokusím nějak žonglovat s těmi termíny opatrně. Čili pokud jde o ten radikálně levicový proud, tak byl v tom československém prostředí 60. let určitě menšinový, byť podle mě významný. To vlastně zde je vidět určitý rozdíl proti té situaci v západní Evropě či ve Spojených státech amerických, kde příkon k nějakým radikálně levicovým názorům byl pro značnou část především inteligence považován za přirozené vymezení vůči konzumní liberálně demokratické společnosti a jejím nešvarům. O tom konec konců svědčí ideová orientace toho rozsáhlého protestního hnutí, které se někdy na počátku 60. let zrodilo ve Spojených státech amerických a postupně někdy v polovině 60. let se přelilo i do západní Evropy či jiných zemích takzvaného západního světa. Československá společnost nebo v Československu byla přece jen situace jiná. Ti, kteří se chtěli nějakým způsobem angažovat, tak se vymezovali vůči jinému systému a vůči jiným problémům. Podle mého názoru, a možná se mnou pan U nebude souhlasit, a my jsme vedli řadu těch diskuzí, že? Tak podle mého názoru, tak tu recepci radikálně levicových myšlenek do značné míry limitoval v Československu to, že vlastně zavedením socialismu sovětského typu zprofanoval do značné míry marxismus a ostatní revoluční teorie jako takové. Ono to bylo do značné míry dáno tím, že se v masovém měřítku používal určitý marxistický nebo spíše pseudomarxistický slovník, různá revoluční esa, byť samozřejmě ve své zkreslené náplni, nicméně to samozřejmě do značné míry ten marxismus jako takový nebo radikální levici v očích československé veřejnosti zprofanovalo. Já vzpomínám si na svou diskuzi s několika pamětníky z prostředí studentského hnutí z 60. let. Vzpomínám si, mluvil jsem třeba
s Janem Kavanem, s Jiřím Millerem a oni vzpomínali na své diskuze, které měli s Uličkem, který do Prahy přijel někdy v polovině dubna 1968 v Ománě na všekřesťanskou mírovou konferenci, neoficiálně i de facto na pozvání těchto, dejme tomu, lídrů studentského hnutí. Oni vzpomínali, že vlastně velkou část té diskuze, toho dialogu, a to ten Dučke patřil k těm tolerantnějším, že představitelům té radikální levice, byla tam řada prostě lídrů, že radikální levice, která prostě tak tolerantní nebyla, že tak velkou část té diskuze strávili nad tím, aby si vůbec vyjasnili určité termíny. Aby si vyjasnili, co pod těmi termíny rozumí. A teprve poté, když si to vyjasnili, tak si začali trochu rozumět, že? Byť trochu více, byť samozřejmě úplně nezdíleli své názory a dokonce se byli schopni domluvit i na společných akcích typu simultánní demonstrace ve velkých městech Evropy, ke kterým pak tedy již nedošlo, hlavně díky tomu, že krátce po návratu z Prahy, tak na Dučku byl spáchán atentát, ze kterého se dlouho dostával z těch zranění. Čili to je jeden moment, jedna věc, na kterou to do značné míry to přijetí, dejme tomu, názoru ze toho protestního hnutí ze západu tak naráželo. Nicméně i přesto tak zde byl proud, který nebyl početně velký, nicméně jeho významu mu dodával výrazná aktivita jeho členů, a to ten proud radikálně levicový. Již někdy na jaře 1968 vzniklo názorové sdružení Levice, které inicioval hlavně Zbyněk Fischer, známý pod pseudonymem Egon Bondy. To bylo takové volné, spíše diskuzní sdružení, které nicméně třeba vydávalo nějaká prohlášení, vydalo tuším dvě čísla informační materiálu, redigoval Petrů, na ten název informační materiál pak navázal informační materiál, které byl vydávány na západě 70. a začátku v západním Berlíně a částečně ve Francii, pokud se nepletu, v Paříži. Malinko. No. Vlastně to názové sdružení levice se vnímal jako součást takového celkového celosvětového revolučního boje. Vnímal se vlastně, vymezoval se vůči konzumní společnosti, soustředoval se na boj proti establishmentu, proklamoval jednotu celého světa s akcentem na solidaritu s třetím světem, kritizoval maloměšťáctví, nacionalismus, technokracie a parlamentarismus. Samozřejmě se nějakým způsobem vyslovilo k reformnímu hnutí nebo k reformnímu procesu, které tehdy probíhalo v Československu, kterému vyjádřilo podmíněnou a kritickou podporu. Vlastně částečně na to názorové sdružení levice navázalo pak hnutí revoluční mládeže, které vzniklo na počátku prosince 1968, formálně že 2. prosince 1968. To hnutí revoluční mládeže, byť pro mě takový asi nejvýznamnější a minimálně ideově nejvýznamnější osobností tam byl zde sedící Petr Gůl, tak převážně, který již nebyl studentem v tu dobu, tak byla skupina, která vlastně pocházela nebo měla jádro právě v tom studentském
prostředí. Velká část jeho vlastně aktivistů se pocházela z toho studentského prostředí. Ono do značné míry vzniklo i jakýsi projev frustrace po generální okupační stávce listopadové studentské v roce 1968, která se sice setkala s velkou podporou veřejnosti. Myslím, že třeba když to porovnáme s tou situací na západě, tak československým studentům se podařilo dosáhnout toho, o čem se většinou jejich západním kolegům tehdy pouze zdávalo, to opravdu získali reálnou a po podporu právě třeba odborových organizací nebo obecně veřejnosti celé nebo většiny. Nicméně ta vlastně stávka, která vlastně probíhá na podporu reformní hnutí a na obhajobu reformní hnutí, tak vlastně skončila, ani jinak nemohla skončit reálným úspěchem. To hnutí revoluční mládeže byla nejprve jakési volné uskupení, nejdříve ani nepůsobilo v Jägerletě, dokonce své základní prohlášení, tak jako vyvěsilo někde na nástěnkách filozofické fakulty, na nástěnce filozofické fakulty. Více vlastně se pak přesouvalo do ilegality, hlavně za změněných okolností po srpnu 1969 a po potlačení těch demonstrací k prvnímu výročí okupace Československa. Já tady nechci nějakým způsobem rozebírat všechny aktivity hnutí revoluční mládeže, spíše se trošku pokusím nastínit její ideový profil, byť musím dopředu říci, že poměrně asi významná část jeho členů se v tom hnutí angažovala ani tak ne pro ten ideový profil, ale prostě proto, že to chápala jako platformu pro to něco dělat proti nastupující normalizaci, a nebo je ty ideové záležitosti třeba nezajímaly ani příliš. Takže vlastně v tom základním prohlášení hnutí revoluční mládeže z počátku prosince 1968 bylo konstatováno, že systém, ve kterém československá společnost žije, není socialistický, ale centralistický, byrokratický, autoritářský a totalitní. Pracující mají vliv na rozhodování, ovlivňující jejich život a práci, a rozhodující politickou a hospodářskou moc má mocenské byrokratické centrum, které je propojeno s ostatními mocenskými centry a podřízeno sovětskému byrokratickému centru. To jsem si dovolil citovat z toho základního prohlášení hnutí revoluční mládeže. Dále je tam podrobně analyzována vlastně situace československé společnosti. Je tam vlastně nějakým způsobem se aktivisté HRMu vysouvají i k reformě komunistickému programu, kterým se necítili být vázáni, to i v dalších dokumentech. Pokud jde o parlamentní demokracii, tak ta byla odmítána. Cestu k rehabilitaci socialismu hledali v samosprávném systému, který měl být vytvořen ve všech oblastech společenského života. A tento vlastně samosprávný systém, tak ten vylučoval parlamentarismus a tajnou diplomacii. Politické strany se měly stát pouze, nebo měly plnit pouze ideologické funkce a ve svobodné diskuzi předkládat různé koncepty a programy. Pracovní kolektivy měly mít svrchované právo rozhodovat o výrobních prostředcích, a to prostřednictvím rad pracujících. Ten program samozřejmě byl více rozveden, ale pokusil jsem se shrnout nějaké podobně významné teze.
jinak to hnutí revoluční mládeže. Mně k němu si ještě dovolím takové dvě poznámky na přelomu let 1969-1970, tak to hnutí bylo rozbito, zhruba 20 jeho členů bylo za to do vazby a pak probíhalo jednak dlouhé vyšetřování, jednak dlouhé období, že, kdy se nedělo nic. A v březnu 1971 bylo tuším zhruba nějakých 15-16 členů revoluční mládeže vlastně souzeno a odsouzeno městským soudem v Praze. Ten proces se setkal s velkou pozorností ve světě a vlastně členů revoluční mládeže se dostalo velké podpory především z řad právě radikální levice na západě. Ještě si dovolím jednu poznámku. Pro mě vůbec pro atmosféru těch 60. let tak je trošku symptomatický jeden, tuším, ze tří letáků, které hnutí revoluční mládeže vydalo. Je to takový maličký letáček, vydal tam, myslím, k výročí, k první výročí okupace, jak v těch letácích vyzývalo k akcím k prvním odporu při příležitosti první výročí okupace. To vlastně ten jeden z těch letáčků, takový malý, byl vytištěn v obrovském množství, nějakých zhruba 200 tisíc exemplářů, byl nadepsán větou všem, všem, všem. Kromě takové té trošku místy radikálně levicové či revolučně marxistické dikci ve smyslu odporu vůči byrokracii a tak dále, tak se tam objevuje taková celkem zajímavá věta, kdy se tam mluví o tom, že se mají rozeznít všechny zvony v lidských srdcích, což není zrovna marxistický slovník, nicméně ta věta se tam odstala díky tomu, že ten letáček byl vytištěn v nějaké pražské tiskárně, kde působili křesťané a tuhle větu tam jakoby připsali, takže tady se jakoby takovým způsobem potnula jako tyto dvě prostě myšlenka. Mně se přiznám, že je to velice sympatická, tady ten letáček mám ze všech těch dokumentů hnutí revoluční mládeže nejraději. On je takový i dobrý, že se s ním dobře manipuluje a jak je maličký, tak se dá použít na různých výstavách, že nezabere moc místo, tak i v tom je sympatický. Ale to jen tak, to si spíš dělá negraci už. Na závěr, nutno konstatovat, a taky bych řekl, že si to ne všichni historici a žurnalisté uvědomují, že ani v průběhu preskvera, ani pak v prostředí opozice na počátku takzvané normalizace se nikdy nesformuloval nějaký já nevím, liberální, demokratický nebo křesťanský proud opozice. Vlastně my, pokud se budeme věnovat té první fázi takzvané normalizace s obdobím 1969 až 1971-72, tak zde máme zhruba, a je to velice schematické, jo, zhruba takové tři opoziční proudy a všechny tři jsou socialistické. Je to jednak ten proud radikálně levicový, který představoval hlavně hnutí revoluční mládeže. Je to pak proud, dejme tomu zase šablonovitě, by ho mohl nazvat reformně komunistický, který zase velice jako s nějakou rezervou, tak který, dejme tomu, vycházel z akčního programu KSČ z počátku dubna 1968. A je to pak proud, který vznikl především kolem vyloučených členů Československé strany socialistické z Brna,
kolem vyloučení žil členů brněnské městské organizace Československé strany socialistické, a který spolupracovali s některými reformními komunisty typu Jaroslava Šabaty třeba, který nicméně se pohybovali v tom prostředí reformních komunistů. Ten třeba, pokud bych měl říci velice stručně na závěr nějaké zásadní rozdíly těchto tří proudů, které jak zdůrazně, tak byly všechny tři socialistické, tak třeba ten proud, dejme tomu v uvozovkách brněnských socialistů, tak ten vlastně ve svém takovém programovém dokumentu tak vnímal ten socialismus ani ne jako nějaký systém, ale spíš jakoby nějaký prostor pro nějakou svobodnou diskuzi, pro svobodné promýšlení určitých ideí, pro svobodnou nějaký rozvoj lidského individua, a pokud jde o nějaké systémové politické záležitosti, tak ten na rozdíl třeba od toho hnutí revoluční mládeže a těch reformních komunistů, tak a v tom je asi z těch všech tří nejbližší, tak i přes všechny výhrady a přes všechny chyby, tak vlastně akcentoval tu roli parlamentní demokracie a parlamentarismu jako roli nezastupitelnou. Čili, ale já bych asi nechtěl už více ubírat času této diskuzi, a jestli můžu předat slovo Petru Vůlovi, tak děkuju za pozornost. Vážení, já jsem rád, že jsem sem byl pozván, a hlavně, že můj zdravotní stav mě ještě dovoluje se zúčastnit, i když ne naplno, takovéto diskuse. Samozřejmě, že Jaroslav Pažout napsal, to je jeho disertační práce rozšířená, pozměněná, mocným navzdory. Je to studentské hnutí v 60. letech 20. století, vydáno před 10 lety v nakladatelství Prostor. My jsme to hodně konzultovali a on považoval za nutné, a dneska jsem to ucítil jednou, se neustále ohrazovat, že abych já si nemyslel, že on se s těmi názory sotožňuje. Tak já jsem si to nikdy nemyslel, ale musím konstatovat, že Jaroslav Pažout je jediný historik, který se této problematice, tedy problematice radikální levice a potom radikální levice v Chartě 77 a ve Voncu věnoval. A učinil to způsobem velmi seriózním, takže spoustu z nás má svého advokáta, spovědníka, zubaře, automechanika, no já mám svého historika, to je Jaroslav Pažout. A já se nemůžu vyjadřovat úplně ke všemu a taky nejsem na to nějak fundamentálně připraven. Jenom snad pár poznámek. Především jsem velmi rád, že vedle mě sedí ještě pán Steige, který psal německy, který je ročník 1922 a je tady poprvé na klinice. A my se moc nestýkáme, on je částečně v Americe, ve Spojených státech. A to je člověk, který nejenom byl členem nedeklarovaný, my jsme se nedeklarovali, to už byla taková konspirační doba na podzim 69. Jedné buňky hnutí revoluční mládeže spolu s Sibylou Pokštětovou, což byla moje přítelkyně životní v té době. Tak nejenom, že byl třetím členem této buňky, ale byl už předtím, se účastnil činnosti
názorového sdružení Levice, které teda bylo tak trošičku maoisticky natírané Zbyňkem Fischerem alias Egonem Bondym. Pokud se týká mě, tak tu knihu si přečtěte a pokud ji nemáte nebo neseženete, tak shodou okolností, já nevím proč, zítra, možná protože je nějaký výročí, já už nevím, zítra v Lidových novinách vychází rozhovor se mnou, který pořídil Petr Zídek, historik pracující jako novinář v Lidových novinách, kde jsem se musel vypořádat s těmi věcmi, které on v otázkách kladl, které prostě nejsou pravda, nebo nejsou, jsou to mýty. Mýty liberálně demokratický, nebo jak to nazvat, prostě toho mainstreamu, toho hlavního proudu. A nechci slyšet, jo? Tak dobře, blízko. Takže nebudu hejpat, říká dcera. A tak zítra je ten rozhovor Lidové noviny. Já sice tvrdím často, že Lidové noviny z ideových důvodů nečtu, ale tady vás prosím, abyste, pokud mi to máte takový názor, abyste učinili výjimku. Já to velmi zestručím a potom bude beseda. Já jsem se k tomu dostal, bylo to zvláštní přes francouzštinu, mě Karel Hvížďala, který sedával za mnou při přednáškách marxismu, který měl profesor, docent Herbach. A já jsem si to psal francouzsky a on mi to nedávno, když jsem ho potkal na ulici, připomněl, že jsem si zápisy z přednášek Karla Jiřího Hermacha pořizoval ve francouzštině, i když on přednášel česky. Že? Tak jsem přesu francouzštinu, která byla určitým dědictvím mého otce, jsem se už v 65. roce dostal poprvé do Francie autostopem a zapadl jsem tam shodou okolností, ale opravdu shodou okolností, do prostředí komunistické ligy, což byla organizace, která se právě osvobozovala z toho krunýře stalinismu, protože se to tam jako štěpilo. A moji osobní přátelé byli z této organizace, když já jsem sympatizoval spíše s proudem, kterýmu jsme říkali proto-liatý, to znamená proitalská frakce, té stalinistické velké francouzské organizace studentské. A s těmi přáteli jsem ale diskutoval velmi. To byly vlastně 6 neděl diskusí. Já jsem velmi rád, že jsem teda si přivez spoustu materiálů, knížek a já jsem potom byl ve Francii častěji, dokonce jsem změnil zaměstnání, abych mohl jezdit na letní pobyty třeba na měsíc nebo dva na prázdniny a učil jsem na průmyslovce kvůli tomu. No a do té Francie jsem jezdil a tak jsem poznával krajní levici, radikální levici francouzskou. Ale až četba knih, jedna z nich byla bolševík kontra Stalin, bolševici proti Stalinovi, mě přesvědčila, utvrdila v mém názoru marxistickým, který jsem vždycky hlásal, že jako marxista tvrdím, že tady žádný socialismus není. A to bylo základní heslo. No, takže když potom bylo ta invaze a shodou okolností moje první žena, jsem byl rozvedený, Matilda Bržovská, Matilda Úlová, ale rozená Bržovská, dneska se jmenuje jinak, protože se prvzala potom, měla
pracovala, ona, tady byly zmíněny Lidové noviny a ona byla jako dvě, byly redaktorky už jmenované před tou invazí, ale nikdy se to neuskutečnilo, ona byla jedna z nich. Já byla jazykově vybavená, prostě asi čtyři jazyky nebo pět, včetně rumunštiny. Tak ona pracovala potom jako sekretářka na poloviční, respektive na čtvrtinový úvazek na filozofické fakultě v organizaci, která se jmenovala ARS, Akademická rada studentská, což byla politický orgán, jehož předsedou byl tehdy Václav Benda, to jsem ještě ani neznal, protože jsem zase nechodil na schůze ARSu. Takže jsem v tom studentském prostředí žil a pohyboval jsem se na těch schůzích, besedách a přirozeným způsobem se vydělili z toho prostředí lidi radikálně levicoví. Malá část se hlásila k trockismu nebo růžnímu marxismu. Nějaká část se hlásila k anarchismu, to bylo hlavně na Vysoké škole zemědělské SOS, to znamená samosprávná organizace studentů. Samostatná organizace studentská. A jednou ty se hlásili dokonce k maoismu. Ale tak, jak to říkal pan Pažou, většina lidí se nehlásila k ničemu. A hledali základnu, s kterými mohli protestovat proti postupné normalizaci, protože to bylo svinstvo na svinstvo. To bylo vyhazování lidí a často slušných lidí z jejich funkcí, včetně Smrkovského, za kterého jsme se stavěli, Dubčeka a tak dále. Čili ta krajní levice nevznikla jako ideologický průlom něčeho, ale vznikla přirozeně, z potřeb. No, je to tam v té knize a je to v tom zítřejším interview. A já jsem rád, že to někdo zaznamenává, i když má třeba, jak poznáte z toho rozhovoru zítra, co jde, pan Zítek mě ubezpečil, že to tak, jak jsem to opravil, zveřejní Lidovky, i když má někdy iluze, které jsou dané celkově tím pravicovým pojetím nedávné minulosti. A já si neodpustím a řeknu, že historiografie zklamala, úplně selhala, protože jí zcela ovládl člověk jako Pavel Žáček, který prostě v tom vidí antikomunistický boj ve studentském hnutí. On sám byl poměrně vysokým svazákem ještě v listopadu 89. Ne, svazákem ne ČSM, ale pane Pažoutele, SSM, to bylo úplně co jiného, že? A svaz socialistické mládeže. A tomu se přidalo spousta lidí, kteří teda Pavel Žáček není historik, to je novinář, který dělal disertační práci na historický téma, ale je vydávám všeobecně za historika a udává to on. A dlouhá léta ho udával i v Ústavu pro studium totalitních režimů. Teď už tam, myslím, není. A je tam stále Petr Plažek, který prostě má představu, ale u něho je to ideově podložený. A další, kteří prostě nechtějí uznat realitu, že to bylo krajní levice, radikální levice, že byla přirozený hnutí, který neformálně postupovalo prostředími, různými prostředími, třeba studentského hnutí. Tak já nevím, já to nechám potom na besedu asi, o té organizaci, což organizace byla, Hnutí revoluční mládeže, i když
antiautoritářská, podle programu taky. Ale já jsem dokonce pozapomněl, že jsme takovým rozhodným způsobem, jak to teď přednášel pan Pažout, odmítali parlamentní demokracii. Já jsem měl dojem, že jsme ji připouštěli, ale... Nepřipoušť. Ne. Z těch dokumentů to nevyplývá. No a nicméně věnil jsem se já, že jo, taky. A to je tak asi všechno. My jsme odsoudili nás 17, nás bylo postaveno před soud a z toho jedna osoba, Matilda rozhodná Brzovská, moje rozhodná manželka, byla osvobozená. To bylo úmyslně, aby ukázali, jak jsou spravedliví. Ona tam měla velmi málo věcí prokázaných, takže úplně nebyl problém říct, že vlastně to nebylo nijak prokázáno za činnost. Tak, to je tak asi všechno, já nevím, já jsem... No, to je hodně. Dobře, tak se můžeme asi dostat k té diskuzi, jestli máte někdo nějaké otázky. Pane Pažoute, vemte to. Jo, určitě. Já jsem nedávno jsem se setkal s dvěma americkými historiky, takovým párem, a vlastně zaskočili otázkou, levicový historici, a zaskočili mě otázkou, co si vlastně myslím, jestli kdyby nedošlo k intervenci, byl by tady vybudován demokratický socialismus? Přiznám se, že jsem nevěděl, co jim odpovědět, pak jsem zase vykuktal něco jako no, možná ano, ale především by československá společnost musela vyměnit Dubčeka a většinu jeho garnitury a na to patrně nebyla zralá. Můj kamarád, s kterým jsme to odpovídali, odpověděl, no asi by tady vzniklo něco jugoslávského typu, s čím jsem rozhodně nesouhlasil. Říkal jsem, no v československých poměrech, zejména v těch českých, by to bylo mnohem maloměšťáčtější. A tak by mě zajímalo, je to samozřejmě spekulace, ale tak dneska je kontrafaktuální historie v módě a myslím si, že má svoje podstatnění. Tak co byste na tuhle otázku těm dvěma americkým levicovým historikům odpověděli vy? Já možná využiju toho, že mám mikrofon, jestli můžu. Ano. Pokusím se sformulovat své myšlenky nějak stručně. To je asi podle mého názoru základní otázka, která je řešena i na poli historiografie. Je řešena dokonce na stránkách soudobý dějin, takového asi nejvýznamnějšího časopisu pro, dejme to, moderní dějiny české a slovenské, československé, tak proběhlo zhruba v dvou vlnách. Ta první vlna někdy kolem před polovinou 90. let, druhá vlna na počátku tohoto tisíciletí, tak proběhla velice široká, taková i dosti v určitém smyslu vyhraněná polemika o vůbec nějakých vyhlídkách toho reformního procesu, pokud by nepřišla ta okupace, že jo. Já a v zásadě, zase ale velice šablonovitě, ta polemika se odehrávala, dejme tomu, mezi bývalými reformně komunistickými historiky a jako mezi historiky spíše mladšími. Ale říkám to opravdu velice šablonovitě. V zásadě a konec konců to byla otázka, která byla řešena a diskutována i v prostředí minimálně třeba exilu a na vlastně půdě exilových časopisů. Já osobně vlastně čím dál tím více chodím do pramenů, tak jsem velice skeptický vůči nějakým východiskům, dejme tomu, nebo cílům toho reformně komunistického vedení v čele s Alexandrem Dubčekem. Já když si pročítám ty materiály, interní materiály, tak někdy, dejme tomu, z toho května, června, července 1968, tak asi takový dominující pocit, který z nich mám, je bezradnost. Že vlastně nevěděli, co s tím mají dělat. Na jednu stranu se pokoušelo určité reformy systému, který byl nejenom nehumánní, ale i jakoby nefunkční z hlediska třeba ekonomického. Že jo. A
připustili i žilisté jako liberalizace, nicméně de facto faktické později formální zrušení cenzury a tak dále, tak tím vším jakoby spustili určitý proces, který čím dál tím rychleji se vlastně pomalu vymykal z ruky. A pokud, a teď nechci obhajovat ďábla, pokud Moskva, Ulbricht a tak dále, tak vyčítali komunistickému vedení KSČ, že se jim situace vymykla z ruky, tak jako de facto, když pominul prostě tu, jako ty ideologické teze, že a ten žargon, tak měli samozřejmě pravdu, že jo. A ta situace se vymykla z ruky i uvnitř té strany, kde řada třeba základní organizací KSČ v souvislosti s, já nevím, s 2000 větama, tak, které jsou, pardon, já už tady míchám 2000 slov a několik vět, tak v souvislosti s 2000 slovama, že jo, což já jako považuji asi za nějaký vyvrcholení, že, těch občanských aktivit, tak které, že, vedení KSČ odsoudilo, tak i řada základních organizací KSČ vlastně přijímá usnesení, kde protestují proti stanovisku vedení své strany a de facto poruší takzvaný demokratický centralismus, že, to je spojení, které je absurdní, jako a že de facto hroutí se systém kádrové nomenklatury a tak dále, čili jako možná je jako možná realitou, že dříve nebo později třeba za jiného personálního složení, tak asi ty projevy aktivity té veřejnosti by nějakým způsobem, třeba administrativními metodami, možná násilnými, takže by byly potlačeny, protože de facto zacházel čím dál tím více za rámec toho, co si přál reformní komunisté. Akční program KSČ někdy z 8. dubna, tuším, 1968, když byl vydán, tak vlastně už de facto nereflektoval stav jakoby společnosti. Tak tolik ode mě. No tak já připomenu větu Eva Davidoviče Trockého, že socialismus v jedné zemi vybudovat ji nelze. A tam tu větu jsem vždycky považoval a ještě dnes považuji za pravdivou, i když tím socialismem může myslet nějakou neurčitou první fázi komunistické společnosti, jak se později uvádělo, takže já si myslím, že by to možné nebylo. Nicméně za ten pokus to stálo, protože kdyby těch zemí bylo víc a ukázalo se v průběhu těch poválečných let, že podobné tendence jsou také v Polsku, v NDR, v Maďarsku, já považuji rok 56, ne za antikomunistické povstání, ale za povstání dělnických rad, které tam byly. Takže já si myslím, že kdyby takových zemí bylo postupně více v průběhu několika let, takže by to mohlo zahájit vývoj, kdyby aspoň část světa přešla na tu cestu budování komunistické společnosti. Ale to je můj soukromý názor. Ale jinak to je historický, jo? Takhle se nemůžu přece ptát, těch okolností je tolik. No, takže já se omlouvám. Honza Marvát. Jo, promiňte, se omlouvám. Já jsem vždycky byl dost jako optimistický v tomhle ohledu. Říkal jsem si, kdyby ty tanky tady přijeli, tak by to bylo super všecko a ty vize by se jako uskutečnily a třeba by se podařilo to reformní vedení nejenom udržet, ale vlastně jako demokratizovat skutečně. Nějakého samosprávního demokratického socialismu. A vlastně tím dál tím víc jsem k tomu skeptičtější vlastně i těm nositelům, které jsem tady prezentoval dneska. Nemusíte vstávat. Těch značných věcí, nejenom, že tam dost silně chybí vlastně ten internacional,
nacistický rozměr, který je naopak velice silně přítomný u hnutí revoluční mládeže a u názorového sdružení levice. Ale zároveň je tam jistá představa toho, že nejenom, že je ta kultura tím revolučním subjektem, ale a z toho jako vychází jistá vlastně jistý jako postoj k té změně skutečnosti směrem k tomu k té skuteční demokracii socialistický a to je vlastně ta představa, která je jako hodně typická ještě pro tu první polovinu 20. století a to je představa toho, že vlastně ten svět my můžeme měnit prostřednictvím psaného slova. A to je ten strašně velký důraz, který potom se svým způsobem ještě promítá do 70. let třeba, že ve chvíli, kdy my budeme dělat noviny a budeme dělat dobře, tak dosáhneme té demokracie. A to je podle mého soudu ne, že by to je jedna, jako je to strašně důležitá věc, ale zároveň není to jako samospásná, není to samospásná záležitost. A když se potom podíváme na činnost těch lidí, tak vlastně ona tyhle tři vize, o kterých já jsem tady mluvil, které jsou vlastně nejasně i formulované, ale zároveň nikdy nepřekročejí redakce těch časopisů. Je. Buď to vzniklých nebo nevzniklých. A potom, když nastupuje ta normalizace, tak na rozdíl od hnutí revolučního mládeže, vlastně těhle nositelé těch demokratických vizí, které vlastně jsou radikálnější než ten oficiální reformismus, tak vlastně nevystoupí nikdy z těch redakcí a spíš jako obhajují nějaký status quo toho, co vydobili. Obhajují, řekněme, ve chvíli, kdy studenti stávkují a dělníci vytvářejí jakožto odpor proti normalizaci nějaký samosprávné jednotky, tak tyhle intelektuálové se vlastně nikdy k ním nepřidají a říkají, počkejte ještě chvilku, než se nakonec dohodneme s těmi reformními komunisty a oni se dohodnou s tou Moskvou a nějak prostě to jako zpětlíkují. A tak vlastně mám pocit, že to vlastně si myslím narazil jako na tu podstatu toho jako českého maloměšťáctví. Já moc nejsem jako přítelem mentalit historických, ale ten rozměr prostě toho, řekl bych, jako společenský, sociologický, jako k tomu jako hodně vybízí v tom českém prostoru. Jako, že to tak jako má to ten rozměr a mělo to ten rozměr. Ale když mám mikrofon, já bych využil vlastně k otázce na Petra Úla. A to jsem si všiml, když jsem procházel vlastně dobový materiály. Jak velkou roli pro vás tehdy, a vy jste hovořil o tom styku s Francií a s západním světem, ale jak velkou roli pro vás hrály tehdejší styky s Polskem a vůbec s tím děním, co se dělo v březnu roku 1968 v Polsku? No tak tu roli pro mě osobně, ta role byla zásadní. Já jsem se dokonce naučil polsky, a takže mluvím tak napůl československo-polsky. A jezdil jsem tam často, i když i to bylo obtížné. No a bylo to, protože tam byla určitá podobnost. Ty studenti tam měli politické protesty. Na rozdíl třeba od jugoslávských, kteří měli spíš sociální nebo sociologický. V Jugoslávii se manifestovalo proti rudé byrokracii, ne, proti rudé buržoazii. Pro ně to byla vlastně už buržoazie. A v Polsku šlo o to, jestli lidi budou sedět v kriminále, taky seděli. Já jsem byl poprvé v 60. letech, nebo po roce 65 v Polsku, v době, kdy zavřeli Kuroně a Modzelewskýho a Adama Michnika, všichni tři byli ve vězení v té době. Adam Michnik byl dokonce obviněn a odsouzen za trockismus, i když trockistou jako někdy nebyl. A já to mohu dosvědčit, já jsem byl trockista. Karol Modzelewský, s kterým se stýkám ještě teď, on je ročník 37 a není na tom zdravotně dobře. A Karol a Jacek Kuroň, s kterým jsem měl nejbližší vztahy potom v těch následujících letech, tak to byli lidi, kteří mě jako velmi zajímali a kteří byli levicoví, aspoň teda Modzelewský a Kuroň. Modzelewský ještě dneska marxista. A takže bylo to takový jako pro mě, já jsem se velmi snažil, aby ten vliv toho Polska
zavál taky do Prahy. A oni se jezdili a diskutovalo se. Z východních zemí, východoevropských, Polsko mělo, situace v Polsku, vývoj v Polsku měl největší vliv na slovenské hnutí a na radikální levici v Československu. Rozhodně větší než třeba v Maďarsku nebo v Rumunsku nebo v NDR. Takže já jsem byl strašně rád, že ty styky byly a jaký byly. Si můžu. Já bych rád doplnil Petra Ulesi, můžu zapomněl uvést, že společně s Milošem Caldou přeložili takzvaný otevřený dopis straně, což je zkrácený název vlastně dokumentu, který v roce 1965 napsali a uveřejnili právě zmiňovaný Jacek Kuroň a Karol Modzelewski, který obsahoval kritiku tehdejšího polského systému, která samozřejmě byla zajímavá i pro československou občany, protože ten systém byl velice podobný. Že? Ano. Ta kritika, já jsem s tou kritikou nesouhlasil, ale nezveřejnil jsem ten nesouhlas nikde, protože sociologicky se vyzdala nesprávná. No ale bylo to velmi cenné a oba dva byli velmi jako dobře přijímáni radikální levicí, například ve Francii, ale i v Německu. Jo, tak jestli je nějaká otázka ještě z publika. Jo, tak když to... Tak dobrý den. Budu slyšet i vzadu. Já možná, než položím dvě otázky, tak chci ocenit vůbec to nasazení, to životní dílo, jestli se to tak dá nazvat, pana Ula. Protože vlastně v té situaci, v které se tady většina lidí jako nachází, tak když dnes člověk distribuje letáčky, tak mu hrozí maximálně to, že dostane facku. Ale pokud se nemýlím, tak vy jste vlastně na tu činnost vaší v hnutí revoluční mládeže skončil na několik let ve vězení. Takže vlastně a s tím vědomím předpokládám, že vědomí toho rizika toho testu vlastně bylo už během toho, kdy se člověk na tom účastnil. Takže to vlastně ocenit tu obrovskou odvahu, kterou to musel vůbec představovat, musím se takového jako organizovat v té době. A chci se jenom zeptat, tady od pana Pažuta trochu zaznělo, že má pocit, že to sdílení zkušeností ze zahraničí tak velké nebylo, nebo že ta odlišná terminologie trošku tomu jako nenahrávala. Ale když já se podívám na ty materiály hnutí revoluční mládeže, tak mám naopak pocit, že ta dikce i ta terminologie jako velmi nasedá na tehdejší jako antistalinistickou tradici, trockistickou tradici třeba ve Francii, v Německu a tak dále. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli i konkrétně se vám v té době dařilo nějak jako konzultovat ty texty, které třeba hnutí revoluční mládeže produkovalo, možná na té jako nejen ideologické, ale i praktické bázi, jestli nějaká možnost jako sdílet ty texty tehdy byla a jak konkrétně co probíhalo? No, hnutí revoluční, jo, především, já jsem seděl za to 4 roky za činnost hnutí revoluční mládeže a teprve po 5-6 letech jsem byl znovu uvězněn, tentokrát za činnost své výboru na obranu nesmírně stíhaných, vlastně karty 77, a to jsem byl 5 let. Takže je to takový vyrovnaný. A politickou činnost se byl jenom ten hrm a tam to bylo za lidskoprávní činnost. My jsme... Čili ta otázka byla se mu dalem, promiňte. Jestli jste měl možnost tak konzultovat... Jo, ano. My jsme byli takový diskusní klub. Myslíte uvnitř? Zahraničí taky, protože my jsme ty hranice byly otevřeny až do září 69 byly hranice otevřeny, že člověk musel být šikovnej a sehnat si peníze, že, a
zvací dopis a tak, ale byli v podstatě otevřeny pro lidi, kteří chtěli cestovat. Takže a kromě toho, tenkrát se hodně jezdilo, že jo? Jezdilo se vlakama, jsem jezdilo spousta lidí z Vídně a z Německa a taky z Francie. A protože já jsem vlastně uměl jenom tu francouzštinu dobře, tak jsem byl omezený na ten, na tu francouzštinu. Protože německy jsem se naučil až v tom druhém kriminále. To mě povolili. Ještě napadlo, jestli k tomu můžu dodat. Ano, jistě, samozřejmě. No, tak jednak z těch dokumentů Hnutí revoluční mládeže ta vazba na západ vypovídá, ale stále to je minorita, jo, v rámci té československé společnosti. A vlastně pokud jde o ten hrom a tu vazbu na západ, tak tam myslím, že bychom mohli zmínit jméno Sibylla Pokštětová, která byla členkou Hnutí revoluční mládeže. To byla moje životní partnerka. Byla to vlastně tehdy přítelkyně Petrova, a která vlastně zároveň byla členkou buňky Socialistického svazu německých studentů v Západním Berlíně, kde působili Dučka, že jo, třeba. Takže tam byla tady to personální vazba, jako na to. No, ona byla členkou buňky tady, ona tady žila v Praze. No, ale zároveň i měla tu vazbu na ten Západní Berlín, kde byla členkou buňky, že v tom to SDS, že jakoby. Já nevím, jestli tomu říkali buňka. Celé myslím, tak jako bych to... Prosím, že ne. Já nevím, jo, teď jako nebudem se... Oni byli tak antiautoritářský, že jim to asi vadilo. Já přiznám se, že teď jako o tom se nechci hádat, jako no. Možná se mýlím. To. No. Já už si ani nepamatuju často, co jsem napsal před 10 lety, tak možná jsem, když se podíváte na ten mé starší text, tak tam byl třeba nějaký správnější termín. To ještě doplnit tou návaznou otázkou. A to hnutí revoluční mládeže spočívalo hodně na studentech, ale jestli byla nějaká snaha nebo do jaké míry se dařilo třeba s nějakými odbory nebo s nějakým hnutím pracujících nebo zástupci hnutí pracujících navazovat nějakou, tak, nějakou symbolickou. No, obecně se dá říci, že vůbec celé to studentské hnutí a nejenom ta radikálně levicová část, byť zase takové hodně šablonovité, tak celé to studentské hnutí se snažilo dost intenzivní spolupráci právě s odboráři, a to jak jakoby s odboráři dělníky, tak i třeba dejme to s nějakými svazy jako tvůrčích umělců a tak dál. V rámci v době konání listopadové stávky tak byla uzavírána celá řada dohod o solidaritě mezi Svazem vysokoškolského studentstva Čech a Moravy a mezi jednotlivými odborovými organizacemi. Začalo to dohodou se vlastně s odborovým svazem pracujících kovu průmyslu, velký že významný odborový svaz, a třeba velkou roli takovou významnou a dodnes vlastně nespracovanou, tak se hrál i Federace lokomotivních čet, jako třeba při distribuci různých materiálů na Slovensku a tak dále. Což je mimochodem organizace, která, jako o které se moc neví a dodnes nemá svou monografii, byť by si zasloužila třeba. Tady jsme jako historici selhali, byť ten váš odsudek jako byl velice přísný, pane Uhle, přeci jen jako, ale to jen tak na okraj. Jako ta vlastně minimálně do jara 69 ta spolupráce byla poměrně úzká, že jo, tam probíhala i na té úrovni třeba jakoby jako místní, že jo, s místními odborovými organizacemi, třeba v rámci obvodů pražských. Pokud jde o tu, a že ty odbory poskytovaly studentům například materiální, že jo, pomoc a tak dál, umožnilo jim tisknout a tak dál. Pokud jde o to hnutí revoluční mládeže, tak někteří členové, že jo, hrmou, tak také, že jo, přímo byli dělnického povolání. A třeba mě napadá z těch lidí, co se snažili hodně o tu po vazbu, tak jestli se nepletu Lukačovič, že jo, se Petr Lukačovič, tak hodně se o to snažil, jo, tak ta snaha tam určitě byla, byť jakoby opravdu ten dominantní, že jo, segment toho hnutí revoluční mládeže, tak byli ty studenti. Jo,
Petr U. Ne, děkuji. Dobře, tak tamhle jste měl další otázku, myslím, že... Já bych chtěl navázat ještě na to úplně první od Ondře. Ne, Ondře, jestli znáš ten bonmot Slavoje Žižka, asi znáš, jo? No, on říká to samý, co Klaus, ne? Že se to nemohlo povést a... On to říká možná něco vtipně, něco švásta Klaus. On říká, že Leonid Brežněv zachránil Pražské jaro tím, že možnil přežít jeho mýtu, protože kdyby ho nezachránil tím způsobem, jakým ho zachránil, tak by nepochybně v budoucnosti podle něj zdegeneroval buď liberální demokracie, čili k tržnímu kapitalismu, anebo zpátky k byrokratické diktatuře. Každopádně po roce 89 se tady otevřel zase prostor se k těm myšlenkám vrátit. Znovu levicová část občanské veřejnosti získala prostor, jak působit. A já bych se chtěl zeptat, jestli by bylo možné se pokusit to silnat. Já vím, že je to strašně jako široká otázka, ale mně připadá, že ten rok 68 v celém spektru občanského vývoje, nebo politického vývoje, společenského vývoje, jako kdyby byl po roce 89 opakem. Tady se úplně ztratil jakýkoliv národní sebevědomí v tom smyslu, že bychom dokázali něco přinést světu. Naopak se prosadilo naprosté kopírování západních vzorů. A pokud jde o tu levicovou veřejnost, tak tam v podstatě převládla taková jako nějaká pasivita, rezignace. Dá se říct, že i ta česká levicová veřejnost po roce 89 jako kdyby byla opakem té sebevědomé a aktivní levicové veřejnosti v roce 68? To je možná otázka na Honzu, ne? Nejvyspíš. Ty jsi takový ten... Já bych byl rád, kdyby se vyjádřili všichni a možná i někdo z publika té otázky. Protože jako, proč je pro nás zajímavý do 68? Protože se musím ptát na srovnání s dneškem, že? Co přináší dnešku? To je třeba i otázka té společenské samosprávy, na kterou se úplně rezignovalo po roce 90 a najelo se do toho parlamentního systému s tím, že vlastně levice není schopná se v něm nějak prosadit, že KSČM se nedokáže reformovat a sociální demokracie vlastně neví, jestli vůbec chce být levicovou stranou. My jsme tady dneska na klinice, že nemáme v tu chvíli žádnou politickou stranu, která by se jednoznačně brala za kliniku. To je vlastně úplný, jo, to je prostě přesný opak toho, co dokázala levicová veřejnost v roce 68. A ptám se vlastně všech třech a všech, co jsou tady, jestli si myslí to samé, nebo něco jiného. Děkuji. Tak chcete začít? Já už se omluvím, já jsem unavený strašně. Dobře, Honzo, ne. Tady ještě velice tady kouří, jo. Nechceš. Jsme se asi tady tiše shodli, že to je hrozně těžká otázka na jinou, asi na úplně jednu zvláštní diskuzi. Asi, nevím, jestli... Já na to nebudu šestovat, já se omlouvám. Dobrý, tak. Já vám asi neodpovím na otázku, ale jakoby... Spíš zase se mi, já tady vidím zásadní problém ten terminologický, že jo, nebo já popravdě řečeno často jako nevím, co levice a co pravice, možná jsem hloupý, ale nějak se mi to obtížně rozpoznává a pokud se dostanu vlastně na, k tomu pádu komunistického režimu, k prvnímu období vlastně transformace demokratické, tak že probíhaly nějaké výzkumy veřejného mínění, kde byli lidé dotazováni, jaký mají vztah ke kapitalismu, k socialismu, k nějaké střední cestě. K tomu kapitalismu se kladně vyslovoval pouze minorita naprosto. Ale tady podle mě opět je to záležitost terminologická, tam se spíše, jako jestli ti dotazování vůbec jako viděli, co si pod tím mají představit, pod těmi termíny. A protože pak nějaký odpor, že, jako přijetí těch kapitalistických prvků, že, spojených s tržní ekonomikou a tak dále, tak jako nějak nebyl. Že. Aspoň jsem ho já, jakoby, tedy jako mladý člověk, tak jsem ho nevnímal, ale nebo nepozoroval nějak, takže zase jako
podle mého názoru odpověď na tady tu otázku pro mě hrozně stěžuje ta terminologická nejasnost, nejednoznačnost. No. Proto se nám asi na to nechce odpovědět, nebo aspoň mě. Honzo, ty chceš? Jo, tak je prostor ještě pro poslední otázku, jestli máte někdo. Není tomu tak. A jestli ne, tak já bych poděkoval řečníkům a vám za to, že jste přišli na první debatu o událostech roku 68 a můžeme to ukončit. To děkujeme za pozvání.